Dobrý den, opět se hlásíme z házenkářského kempu v Litovli. Dnes máme úterý a k nám do Litovle přišla výborná házenkářská celebrita Filip Jícha. Nyní malé poutávky. Ahoj, já jsem Filip Jícha a tohle je handball kemp. Já když střílím, tak se většinou vždycky bouchnu tady do toho pravou rukou do stěny. Protože úplně celou rukou hodně takovou kvěr. Jasný? Dostat tou nohou oproti, abych dostal výhodu oproti tomu bráci tou svojí nohou. Takže pokud chci hrát sem, abych vždycky dostal tu nohu takhle, tam za toho, z který se můžu odrazit. Prostě, když mi tady počítáme vždycky s tím, že tady prostě nás pokaží strčí. Ten obránce. S tím, abych tady z té nohy se dokázal takovým způsobem odrazit, abych znova dokázal celou tu střelbu, tak jak jsme si říkali, prostě znova pro mě nejdůležitější vystřelit technicky dobře. A z toho uvolnění jde na jednoho je nejdůležitější, abych dokázal prostě přišel sem a neudělal jenom kruček, prostě někam. Tady odsaď a potom ještě jeden, to nás bylo okrát strkat, ale abych dokázal udělat. Tady a prostě to je to tady moc za obránce, jo? A všimli jste si, kam dal první nohu, až to bude až znova. Podívejte se, kde, kam, co je důležité, ne za obránce, ale vedle obránce, jo? Nenabíhá si na hráče, nabíhá vždycky do volného prostoru, pak ten hráč na to musí reagovat, posune se a Filip se dostává za ním a kryje si tělem balón. Přijet jsem do Litovle, kde jsem ještě nikdy nebyl a
je to moje několikátá účast na házenkářském kempu a vždycky jsou ty momenty na tom hřišti tak speciální, protože děti jsou, někteří jsou nervózní, jiní jsou, se předvádí, ale všichni mají takovou obrovskou vášení a zápal pro ten trénink a pro tu házenou, pro ten náš sport, a to se mi hrozně líbí. Ještě jedna otázka, vidíš tady nějaké mladé talenty, kteří by mohli do budoucnosti prorazit víc? V každé skupině jsou talentovanější a méně talentovaní a to se prolíná ročníkama, ať se prolíná pohlaví. Takže vidím tady mnoho talentů, ale na druhou stranu zrovna třeba musím říct, že i ten nejméně talentovaný hráč tady možná nás všechny překvapí a možná bude ten právě, který bude budoucí kapitán reprezentace nebo kapitánka reprezentace. Takže z tohohle pohledu je třeba vnímat všechny hráče a hráčky tady, kteří mají, jak jsem řekl, to nejdůležitější, to je to vášeň a zapálení pro házenou a to se mi hrozně líbí. Takže talentů je tady nespočetně a těch, co mají zapálení a vášeň, to jsou samozřejmě všechny. Tak jo, děkuji za rozhovor a hodně štěstí ve hře. Děkuji moc. Máme tady interní mezi dne, Natália Hořčicová, Radek Fleisar a Filip Paško. Tak proč si myslíte, že jste dostali to ocenění Hvězda dne? No, Natálko? Já si myslím, že jsem dostala to ocenění Hvězda dne, protože jsem se v té dne snažila. Tak já jsem si myslím, že určitě jsem se snažil a jsem rád, že jsem dostala to. Takže já ani nevím, asi jsem se těž snažil, no, snažil jsem se a asi jak bude to zranění, tak jsem se těž stál, ale dobře. Tak a jako Hvězdy dne máte tu možnost pozdravit někoho z domu, tak jako, kdo by to byl, nebo kamarády, spoluhráče, koho chceš, máš tu možnost teďka pomocí kempové televize ho pozdravit. Tak asi jenom pozdravila babičku, já rodinu, kamarátov a všetky, čo sa to vyzerá. Hlavne Peťo Kovář. Tak jo, děkujem, to byly Úterý mezi dne.